Blondýna jede v autě a teď si všimne dva chlapy, úplně stejný, tak zastaví, stáhne okýnko a říká: Ježíš, vy musíte mít tak hodný rodiče. Oni vás i v tomhle pokročilém věku oblíkají úplně stejně. Stejný blůzičky, stejný čepičky. A frajer: takže si připravte doklady. Přijde do hospody počítačový expert, ajťák, a říká: dejte mi panáka, já jsem úplně mimo, člověče. A co se stalo? Hele, přijdu domů, v předsíni takovýhle boty cizí. Tak si říkám: Jendo, opatrně, bacha, teď koukám, na zemi hadry rozházený, džíny, podprsenka, trenýrky. Tak jdu dál a říkám: Jendo, pozor. Odevřu do kuchyně, hele, ta moje stará nahá a vedle ní nahej chlap, úplně cizí. Teď já na ně koukám, oni ten výsměch v těch očích, tak běžím k počítači notový, že mi ty svině vyměnili heslo. Tři myslivci sedějí v hospodě, jeden říká: chlapi, já mám nejchytřejšího psa v republice. Já mám českýho fouska, rozumíš? A jdu s ním do lesa a najednou kňour, ale takovejdle. Tak sundám pušku, zlomím, že nabiju, šahnu, já nechal patrony v hájovně. Tak jsem řekl Čoklovi: Argo, sedni. Dal jsem mu očuchat tu pušku, hele, on odběh, za 12 minut přilít z hájovny a přines mi patrony. A druhý říká: no, to mám chytřejšího psa, já mám ohaře. Jdu s ním do lesa a najednou jelen, no ale vidlák. Říká: musím tě zhasnout, kamaráde. Šahnu, puška nikde. Tak jsem řekl Čoklovi: Bene, sedni. Dal jsem mu očuchat ty patrony, Čokl odběh. Za 31 minut přilít z domova úplně splavený a přines dvě pušky, abych si vybral, kterou budu střílet. A třetí říká: no tak to mám nejchytřejšího psa já. Já mám rottweilera. A jdu s ním takhle na oblídku revíru v létě, viď, teď upnutý v té kamizole ještě s mojí starou. Říkám: nevykoupeme se v rybníku, když je takový vedro? A ona: no to bych ráda, ale pardon, nemám plavky a bez plavek do toho žabince. To mě nikdo nedostane, to je o nějakou nemoc. Tak jsem chyčokla za obojek, sundal jsem jí bombardáky, dal jsem mu očucha čerta, pustím ho. Hele, za 6 minut přilít z domova a přines plavky. Ne. Přitáh souseda za koule, vole. No a protože se párkrát ujali bačovský fóry, tak Bača přijde do prodejny a říká: dobrý den, připačte, máte taky tě fitlopty velké? Taky tě velké fitlopty? Nemám. Jaj. A taky tě podložky na jogu, nemáte? A ona: já tu predávám alkohol můj. Jaj? Tak dvě flaše borovičky, ale boh vě, že jsem chcel cvičit. Přijde pán na vyšetření na urologii a pan doktor říká: už jste u nás někdy byl? Ne, ještě ne. Aha. Onanujete? Jo? Často? No to když mám chuť, ono to neškodí. Tak s tím musíte přestat. Proč? Já vás jinak nevyšetřím. A pan primář přijde na vizitu a: dobré ránko, tak s čím pak jste tady u nás? Hemoroidy. No a co vám s tím dělají? No, každý ráno přijde sestřička, má takovou špejli, na konci vatičku, do tinktury, takhle mi to namaže. A potřebujete něco? Ne, děkuju. Dobrý, a vy? Taky hemoroidy. A co vám s tím dělají? No, jako kolegovi, no, přijde sestřička, špejli, vatičku do tinktury, namaže mi to. A potřebujete něco? Ne, děkuju. A vy? Krční mandle. A co vám s tím dělají? No, každý ráno přijde sestřička a špejli na konci vatičku do tinktury. A potřebujete něco? Jo, kdyby zítra začínala u mě. A dvě blondýny takhle slaví Silvestra spolu a jdou zlitý úplně jak dogy domů. A jdou kolem hřbitova, jedna říká: Lído, mě se chce hrozně kakat. A víš, že Máňo mě taky? A kam půjdem? Na hřbitov, tam nikdo není. Tak přelezou přes zeď, sundaj bombardáky a: hele, Lído, a čím se utřeme?
Já se utřu kalhotkama. Já ne, já mám kalhotky za 2500, víš, takže já přitáhnu nějaký věnec, který nahmatá. Ráno se potkají chlapi od těch ženských a jeden říká, hele, tak ta moje Esmeralda přitáhla v 2:30 úplně na plech a bez kalhotek. A druhý říká, no, moje přitáhla taky v 2:30, úplně na kaši, bez kalhotek a u prdele nápis, všichni vzpomínáme hasiči Boršov. A přijde inspekce do blázince a teď odevřu na pokoj a jeden tam sedí na posteli a... Co to je? On myslí, že každou středu jezdí do Hamburku s kamionem. Aha, jo, tak jdou vedle, tam sedí druhej na posteli, drandí si Karla. On říká, Ježíš, a co tenhle? No ten, když odjede do Hamburku, tak ten mu zatím chrápe ze starou. No takhle se ožerou jezedáci, jeden říká, hele, už jste někdy zkoušel s krávou? On říká, ještě ne. Pojďme si teda vsadit, kdo to s ní vydrží díl. Dobrý, se vsaděj, zaleze první ke krávě, vyleze asi za 30 minut a říká, kluci, já to vzdávám, to je nesmysl, to je blbost. Jde druhej, vyleze za 30 minut a říká, no, 2 kusy, ale je to divný teda, člověče. Čekaj na toho 3., 2 hodiny, 3, furt nic. Tak jdou domů, ráno jdou do práce, on teprve vychází z té maštale, celý se klepe. A říká, ty jsi tam pigloval celou noc, jo? A on, já jsem ho omylem strčil do toho dojícího zařízení a ono to automaticky vypíná po 10 litrech. 65letá paní flákne to s ní na ulici, tak jí odvezou do nemocnice a ona v tom kómatu najednou vidí Pána Boha a říká, proč si mě bereš k sobě? A on, ne, já si tě neberu, ty tady budeš ještě 19 let, 30 dní a 18 hodin. Takže máš času mraky. A ona se probere z komatu a zavolá si ještě do nemocnice plastického chirurga, ten jí to vytáhne o 10 čísel doprava, o 30 dozadu, nechá si ušít nový prsa, ostříhat, nabarvit vlasy, nalakovat nehty, nalepit řasy, vyleze před nemocnici, pum, sanitka je po ní, že? Teď vidí toho Pána Boha, říká, si děláš srandu? Si říká 18 let a on, sorry, já tě nepoznal, vole.